Nazdárek lidičky, já vás zdravím u tohoto výjimečného videa, bych řekl. Dovoluji si tak konstatovat. Hleďte se, podívejte se. Vy vidíte nějaké fotky, vidíte fotky Hráška a něco bych asi k tomu mohl říct. V tomhle videu uvidíte to, jak jsme se s Mílou vydali na Podorlickou rally, podívat se na Hráška a okouknout, jak jezdí, a musím konstatovat, že jezdí parádně a líp než jezdil. Mám radost a Davidovi gratuluju a držím palce do dalších závodů. Mimochodem, David, majitel Hráška, tak se opravdu snaží, jede jako fík, teď to sami vidíte na těch fotkách. A dole pod videem budete mít odkaz na Facebook a Instagram Davida, kde se můžete dozvědět o mnoho víc. Nic, hleďte se. V tomhle videu vlastně uvidíte, jak jsme se s Mílou teda potýkali s rallym. Plány byly veliký, moc jsme toho nestihli, ale přece jenom něco jsme natočili, to uvidíte. Co bych řekl Hráškovi bych řekl, že vlastně byla spousta věcí dělaná, vy to vidíte, přední náprava předělaná, přední tlumiče HPčka, krátké řízení, zadní náprava z Rapida vystužená, zadní tlumiče pro tlum, komplet 4 písky, předek, zadek, písty, ne písky, převodovka krátká, 4.22 suchá, krátké zrazení, motoru šály, klika, ojnice, kola 13 nový, sedačky s homologací, OMP, ano, brzdě vnitřkem, pancéřových hadicích, lyži na pod autem, ATPčko, nevím, je toho opravdu spousta, sami to vidíte. No a co dodat? Dokoukejte krásně fotky a v tomhle videu pak uvidíte, jak jsem říkal, jak jsme se potýkali s Mílou se závodama, něco jsme natočili, to pustíme hned po fotografiích. No a pak uvidíte samozřejmě nějaký ten průjezd Hráška, myslím si, že tam máme nějakých 15-16 záběrů. No a vy, co vydržíte úplně na konec, tak tam máme ještě nějaký průjezdy ostatních posádek, pár záběrů jenom, co jsem prostě zmáčknul a natočil. Takže jo, děkuji, že sledujete, doufám, že dokoukáte, doufám, že Davidovi dáte nějakou podporu a co jinýho říct, prostě mrkněte na to. My jsme byli pokochaný, sice jsme s Davidem moc nepokecali, chytli jsme se jenom během RZty, ale nakonec jsme spokojení, že jsme vůbec Hráška viděli, bylo to super. Tak jo, jdeme na to. Prokopává záchod asi. Něco slyším kapat. Kde je papa? Papa. Nazdárek lidičky. Zdravíme vás u dalšího videa. Nejsme ani na hledačce, ani nekutíme, ani na dovolenej. My jsme se vydali podívat se na Hráška. Představte si to. Jsme v Rychnově nad Kněžnou ubytovaný. Zatím se... Dokonce Jiříka Rásek ze Lvovnice na černé listině. Zatím se město jeví jako hezký, klidný, mají tady toho spoustu na náměstí. No a máme takovýhle hezký pokojíček. Mysleli jsme, že stihneme dneska RZtu, to už jsme nestihli. Takže David první RZtu dojel, poslal i video před chvilkou. No a zítra máme v plánu navštívit zhruba 3 RZty a podívat se za Davidem a na Hráška do servisu. Tak nám držte palce a všechno dokumentujeme a uvidíme. Už jsem chtěl dokumentovat, jak odjíždíme doma a jak jsme na benzíně a žereme pár v rohlíku a já vždycky na tu kameru zapomněl. No, tak jo,
Takže zase se volvem. Klepnutím trasu změníte. Jsme se vyspínkali do Růžova, vůbec jsme nespali. Já jo. Já ne. A teď lezeme někam na RZu a teď uvidíme, odkud nás vyhodí. Tady někdo vyšlapal hnízdo. Jo, docela dobrý místo. Já nevím. já přemýšlím. Přemýšlím taky, že jsem si měl vzít asi dlouhý kalhoty a repelent. Ty bláho, no. Jako tady je to blbý, jak stojíš ty, ale tady je to super. No, jenom, že to, jako tam bude stát v tom. Tady je to pecka. Hele. No, bodláko. Tak my pokračujeme. Nedá. Ty pičo, vole, tak se stalo takhle vody, vole, syna, vole. To je zmíčený autobus. Já budu goret. Prdele. No nechce se mu, víc jako prase. Napřed nás vyžene déšť. Teď paří sluníčko. A nějak se nám to rally opožďuje. Čekáme, až přijede Hrašulda, tady tím směrem. Měl by tady za chvíli bejt, zkusíme poklábosit. A poněvadž my musíme být zase už k večeru doma, tak moc času nemáme, takže asi nám nevyjde ani další RZeta. Uvidíme, jak to vyjde časově, ale myslím si, že ne, že pofičíme domů. Takový rychlej výlet na motočku. No nic, počkáme na příjezd a uvidíme. A máme ho tady. Fakt ten zvuk je pořád stejný. Čau. Zdar. Čau. Ahoj. Jede to zatím. Jede to, no, tak to je super. Ahoj. Hrozný teplo. To je jiný auto už, ty bláho. Jo? ale přístrojovka stejná, no, tak to je Přístrojovka super. stejná, no. To je jediný zůstalo, já jdu. Ahoj. Jirka, ahoj. Ona má zadní ruce, jo, já jako... Ale ty máš ještě hráška. No jo. Ty kráso. Ale asi to dá. Já si že třeba spojit na to, jo. Já jsem mám počura, ne? Si to dovezu do deka, tak budu ráda. Vypadá to, že to dá. Já budu ráda, že já to dám. Já potřebuji takovou dobu čurat, už od toho prvního. No to je peklo No, to tuto, je no. strašný. Když jsme tam no. stáli hodinu jsme tam stáli, jsme měli tu druhou. A já už ty mám oči, nevím. Nevím, jestli mám dřív číst, nebo jestli mám... Máš čas do časovky 22? Dobře. Počítáme dobře, Jo? to jsme rádi. To dá, ne? Ještě máme čas, ne? 10 minut. On se o mě stará, já nemusím nic. No tak já to dělám, ale obráceně, já na něm takový jako psychologický Mě si kauči. zapne, zapálí mě cigánu, podáme fakt. No to je Já jsem hezké. ready. Já jsem all inclusive. Já si vás ještě naučím, jak vy startujete, jak tam šlehnete ten vracák a...
Pěkný, člověče. To jsem neměl. Když tak ale pošli potom nějaký video, když se ti seženou. Já si tam potom hodím nějaký to. Udělám nějaký sestřih. Čas? Tak jo, ale ať se daří. Byl to mazec, ale. No, když zrovna chce, tak se nepovede to zlál. Tak pojď. Je to ono. Moc jsem mu ten zvuk nezmínil. Jsem si nevšiml.
Jo, tak tady si na něj počkáme. Je to ono.